Strana 14, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte. No, ale tohle to vypadá na dělení se zbytkem, jenže tady výsledek je, ale chybí tady dělenec. Tak, nějaké číslo budu hledat, které když vydělím třemi, tak dostanu výsledek, čili podíl, neúplný podíl 6, a ještě mi zbyde 1. Tak. Kdyby tohle byl normální příklad na dělení, tak dělení si pomůže odzadu násobením. 6 x 3, no ale pozor, je tady ještě zbytek, tak na ten nesmím zapomenout, takže plus 1. 6 x 3 je 18, plus 1 je 19. Tak, další příklad které číslo vydělím dvěmi, abych dostal neúplný podíl 7 se zbytkem 1. Takže jak jsem to tady dělal? 7 krát 2 rovná se 14 plus 1, 15. A tady zrovna začnu počítat. 9 x 4 rovná se 36 plus 2, 38. Tak, tohle jsem vám ukázal první sloupeček. Zkuste si sami vypočítat sloupeček B a C, přerušit si video a za chvíli se vrátit pro řešení. Tak, máte spočítáno? Bezvadný. Tak si to zkontrolujeme. Tady ještě ty pomocné příklady. Vygumuju, abych se podíval... Ano, máme to dobře. Takže jak jsme počítali tady? 3 x 5 15 plus 4 19, 6 x 6 36 plus 5 41, 8 x 7 56 plus 3 59, 8 x 8 64 plus 2 66, 6 x 9, to máme 54 plus 8 62. 0 x 10 rovná se 0, ale jsou tady ještě ve zbytku 4 plus 4 rovná se 4. Takže to máte hotovo. Bezvadný a správně. Fajn. Takže umíte, myslím, že už používat i dělení se zbytkem.